Kristoš, ne, nechoď, Kristoš, zůstaň tak. Dívej, Kristiane, tady máš, tu máš, Kristoš. Honzo, tady máš za sebou, Honzo. Blíž k ním, Honzíku.
Ondro, dej si to na zem a nohou to rozehrávej. Otoč to na druhou stranu! Dál, Honzíku, pojď výš. Dané, Martin, pojďte výš trochu. Zatím 3-0. Dívej, Ondro, tady máš Honzu! Ondro, tady máš Honzu!
Martine, Martin. Martin, a nakopni to dopředu, prosím tě, teďko, Martin. Jdeš to kopnout, nakopni to dopředu. Pojď po nás tady, Ondro, pojď! Andričku, neboj se! Oh, perfektní. Dobrý gol! Už volí krk, to je furt na tu stranu. To je škoda, no. A kopni to dopředu. Mají problém, to bude. Děláš po braně? Tak proč jsi poslední? Thank you.
Kubo, nehraj si obraně, ale! Martin, pomoz si! Pojď Ondro tady, pojď si mu ukázat! Thank you.
Thank you.
Rozhodčí pískej, ale už je čas, ne? No.